Takže zdravím všechny a vítejte opět do dalšího dílu 60 seconds neboli 60 vteřin. A jak si můžete všimnout, máme tady UFO Desk, přišel nový obří update. A můžeme si tentokrát zahrát za Dolores. Ženská síla. Je to tady, podívejte, tady můžeme to překliknout, takže můžeme, že to nebude alfa samec domácnosti, ale alfa samice. Samozřejmě i k tomu přidali tady spoustu nových konců, takže se pokusíme do nějakých tentokrát potopit. Uvidíme, co se nám všechno povolí. Každopádně, jelikož hrajeme za Dolores, tak je teďka moje priorita. Můj bože, už to začíná. Tak jo, co musím vzít? Může, nikdy jsem tě neměla ráda. Tohle bude dámská jízda. Mary Jane, kde seš? Dobrá, tak jo. Hele, první. To strašně je dobrá. První priorita, kterou teďka máme, je, abychom tady sebrali všechno to jídlo, co můžeme. Muži, co tady sakra děláš? Dolores, pojď rychle, dámská jízda. Budeme tady jenom my dvě. Holka. Nenech se v životě pošpinit, okej. Žádný ty sexistický prasata tě tady nebudou otravovat už. Dobrá, co ještě tady dal můžu brát? Já nevím, tady toho je tak strašně málo. Možná bych měl. Ježišmarja, dělej. Vem to, můj bože, Dolores, jsi tak strašně teda jsi skvělá, jsi nejlepší na světě. Ty mi, víš co, potřebujeme někoho tady. Ježišmarja, a i manžel mi 3 sloty. Počkat, to je nevýhoda. Víte, že manžel zabírá 3 sloty. Co to za krva znamená? Proč manžel zabírá 3 sloty a Dolores ne? Tohle není vyvážený. Okej, dobrá, vezmeme tady ještě tuhle sekiru a vidím tady kufříček. Teď zkusíme. OK, tak můžeme si točit jenom kufříček. Dobra, hele, já už asi nikam nepůjdu, já zůstanu tady, protože tam bude bohatě stačit. Girl power, dostal jsem achievement, tentokrát můžete teda vidět, ale dostal jsem achievement za to, že hraju Dolores. Ne, už to začíná, první den, počkat. Hele, co to je sakra? Prohoďte si ty sedačky, ne, Dolores má být teďka muž domácnosti. Všichni jsme to nakonec za poslední vteřinu stihli. Do bunkru. Je to skvělé, že jsme tady všichni dohromady, našli jsme nakonec karty a sekirku jsme našli. OK, sice nemáme rádio, ale co jiného potřebujeme. Je těžký v téhle situaci držet chladnou, nebo spíš čistou hlavu, ale my to vydržíme. Ženská síla. Já nevím proč. Dolores je celkem v klidu v téhle situaci, to je důležitý. Nic nového pro Timmyho a tedy taky v pohodě. No ráno, počkej, jak jsme to říkali. Každých 5 dnů na jídlo a každých 10 dnů na jídlo. Počkat, já jsem zmatený. Dáme někoho zítra na expedici, hele ne, nebudeme. Nebudeme nikoho teďka řešit, nebudeme nikoho teďka na expedici. Co to bylo za zvuk? Ne, že se stalo něco špatného. Proboha, tahle věc je hnusná, jsou tady všude. Tady je Švabík. Ty jsi Bob. Bobíku. Podívejte na něj, jak je rozdobilej. Nemůžeme ho něčím zabít? Se ne, že? Dobrá, vy jste tady všichni jenom žízniví, takže 5. den vám dám pití. Do té doby nemusíme vůbec nic. Typická rodinka, která nemá důvod se stresovat, že jo? Ale ten Švab to není úplně v pohodě, doufám, že se to uvědomujete. Potřebujeme vodu teď. Nepotřebujete vodu teď. Já si myslím, že ještě 1 den vydržíte bez vody, že? Jo. Ještě 1 byste měli vydržet bez vody. Teda aspoň doufám, že vydržíte ještě 1 bez vody. Boy Scouta nemám, já jsem zapomněl z toho Boy Scouta. Tak jo, a teďka jsme všichni umřeli. Dělám si srandu. Samozřejmě jsme neumřeli. Dobrá, ale náš Bobík někam zmizel. Začali jsme mluvit se Švábama. Asi jsme lepší, ne? Mary Jane začne. Všichni mají hrozný stav. Hele, tak jo, dejte si, nabumbejte se. Ne, co zachráníme? Nakonec tady bohužel vznikl oheň uprostřed bunkru, jakož si někdo, Timmy, hrál se sirkama. Co znamená, že teďka musíme zachránit buď lékárničku, dobrá, my máme jenom lékárničku, my ten zbytek ani zachránit nemůžeme, takže díky bohu, že se nemusíme vybírat. Podívejte, jak je to všechno začouděný. Ach jo. Drogy, rychle zachraňte drogy. Přesně tak. Dobrá volba. Dobrá, všichni jste celkem v pohodě, to je důležitý. Hlavně Dolores musí být v pohodě, jo. Že tady ta alfa samice. Mutantní hlodavci na nás útočí. Dobrá, vemte sekeru. Rozsekat, nagrilovat, uvařit a sežrat. Okej, doufám, že se nikdo u toho nezabil, když to považuju. Díky bohu, naše konzervy jsou zachráněny. Super. Ach jo, bohužel nemůžeme teďka používat ani rádio. Mimochodem, proč něco dá, co jsou nový v téhle hře, což předpokládám, že asi většina z vás není, tak náš úkol v téhle hře je přežít tomhle bunkru a zachránit se nějakým způsobem, nějakým zádným způsobem. Je tady strašně moc způsobů, jak se můžeme zachránit podle toho, co prostě přijde za situaci. Ten má hlad, Dolores má hlad, všichni mají hlad. To mě tak extrémně nezajímá, že máte hlad. Ne! Co se stalo? Nějaká zelená tekutina? Necháme zelenou tekutinu na pokoji. Možná se to dotkne Dolores a budeme mít mutant Dolores. Já teda doufám, že budeme mít mutant Dolores. Možná ne, protože se cítíme celkem divně. Ne. Jak to? Je to prvé den 9, takže bychom teoreticky mohli ještě 1 den přežít. Dobře, tady ještě něco. Ne. Náš odpadek začíná být celkem nechutný, ale my nemáme jak se toho zbavit. Protože nemáme Boy Scouta, lidi bez Boy Scouta. Mobil. Je, Bob a Bobík jsou zpátky. Dobra, všem dáme jídlo a i pití. Takže bon appetit. Venku zazvonilo, měl by někdo jít ven. Ne, ještě nepojem ven, protože 10. den, po 10. dnu už můžeme teoreticky jít ven. A ještě teďka to nebudeme riskovat. Timmy, můj kamaráde. Co pak se tady stalo? Fuj. Můj bože, ty my nemáme se jak sundat, nemáme jak sundat ty kráby, to je špatný. To je blbý, my se fakt nemáme jak zbavit těch Švábů, my musíme nějakým zádným způsobem. Já možná půjdu ven.
Někoho pošlu na expedici teďka, protože potřebujeme něco udělat s tím. Ten má hlad. Ten má vždycky hlad. Ten má vždycky hlad, sakra. Dobrý někdo, jo. Připravíme se na zítřejší expedici. Oh, yes, tohle je ono, tohle přesně potřebujeme. Mary Jane našla nějaký. A ne, tohle nechceme. Mary Jane našla nějakou zmutovanou, nějaký zmutovaný semínko. To znamená, že když ho teďka plantneme, z toho vyroste něco. Akorát já jsem jim řekl, ať to nevypěstuju z toho nějakou mutantní kytku, protože ideálně chceme přežít. Dobrá, kdo by měl jít ven? Pošleme Dolores, protože to je naše alfa samice a dáme jí nic jí nedáme. Já si myslím, že nic nepotřebuje. OK, tak běž na mapě tady přesně, jak jsem to zaškrtnul. A hurá, do expedice. Mě sážeš, Dolores. Těžíš říká alfa samice, nezapomeň na to. Dobrá, potřebujete už jídlo? Nepotřebujete ještě jídlo, ještě jeden den vydržíte bez jídla. Je to zase nemýlím. Dobrá, teďka mě to zase nabízí, že bychom měli zkontaktovat stát, aby nás chtěl zachránit, ale my bohužel nemáme rádio, který doufáme, že teďka najdeme. Máme tady akorát naše dva šváby. Popovíka. OK, dáme jim teďka pití a jídlo, protože každý pátý den bychom teďka měli krmit. Je zase nemýlím. Jo, každý pátý den je teďka musíme krmit, aby to byli v pohodě. Podívejte na ně. Takže švábíky, jak to byli. Dobrá, dneska nebudeme dávat nic. Je tady celkem nudno, jelikož nemáme ani televizi, aby jsme se mohli něčím zabavit. Použijeme sekiru anebo kufr, aby jsme se tady mohli udělat divadlo. Nic nebudete používat pro boha. Zůstaňte na místě a zkuste to vydržet pro boha. Ježíš bare, protože to s vámi tak těžký. Aspoň jednu vteřinu. Dobrá, teď mě to nabízí, že bychom se měli zbavit těch švábů, ale jelikož já nemám čím se těch švábů zabít. Já nemám jak zabít. O oh, ne, proboha, fuj, on vyrostl, že jo. O oh, ne, oni všichni onemocnili. Podívali šváby. No tak to je skvělý, no. Hra je tady nějaký zázračný, já nevím, nějaký obchodník, který přišel, takže jsme mu navídli. Ne, Dolores, ty taky se žuro onemocněná. Tak to je skvělý, co jste našli? Dolores nic nenašla. Dvě vody si našla, Dolores. No tak to je skvělý. To je super, rovnou připravíme další expedici. Já prostě šel ven. Po 20. dnu se chodí ven. Ne, po 19. Ježíš Maria. Já jsem totiž, lidi, já jsem tuhle hru strašně dlouho nehrál. Aspoň máme kočičku. O, konečně! No, už máme se jak zbavit švábu. Měl být někdo dneska ven, nemůže jít nikdo ven. Všichni jsou nemocní, všichni jsou unavení, takže bohužel bude muset vydržet. Dobře. O, ne, už to začíná. OK, tak jo, mám tady pár vteřin na přípravu. OK, co já potřebuji najít? Potřebuji Boy Scouta najít. Dobře, tady mám, OK, tohle úplně teďka nepotřebuji. Boy Scouta potřebuji. Potřebuju Boy Scouta, protože tady není. Je tady něco zajímavého? Není. Potřebuji Boy Scouta. Ty mi, kde je tvůj Boy Scout, sakra? Tady tvůj život jsem ho potřeboval. No, konečně tady je. Dobrá, takže vezmeme Boy Scouta a rovnou vezmeme ty miho. To si myslím, že by bylo. Tak jo. Ty Boy Scout nabírá jenom jeden prostor nebo jeden slot, to je krásný. Kaž by ty mi zabíral jeden slot. Kdyby si chodil víc do posilky, tak možná. Dolores, o tebe nebudu ani mluvit. Proba, proč tě vůbec beru? Já tě ani nemůžu sebrat. Ty jsi moc tlustá. Teda, holka, nejsi, jo, moc latá, jsi akorát. Určitě tě každý kluk ve škole chce. O ne, dobrá, tak jo, budeme rychle teďka sebrat. Co bychom teďka mohli sebrat? Jo, tady checkers. Checkers nechceme, my chceme zbraň a chceme. Lékárničku, na 100% chceme lékárničku a chceme i ten poison. Já nevím, jestli to ale stihnu ten poison sebrat. Ačka, tak pojď. To stíháme. Ne! Ne, sakra! Ježišmarja, ale tak. Celá jsem svoji rodinu. Dobrá, Boy Scout je tady. Zadu je tady lékárnička, dobrá, tady je Boy Scout a mapa. Takže půjdeme rovnou sebrat tady tohle. Jo, sebereme Boy Scouta a sebereme rychle mapu. OK, go. Dolores, co jsi sakra zase děláš? O můj bože, ty mi, dělej. Dobrá, tak jo. O, to je špatná strana. O, ne, tohle se mi teďka neděje. Dobrá, musíme ještě sebrat našeho velice obézního manžela. No jo, čte si noviny, jasný. Takže to, co děláš celý život, že? Noviny a pivko, fotbal, když by si dělal něco dobrýho. Jestli apokalypsa, že to, co tě zajímá, jaký je skore fotbalu. Protože mám tak těžký život. Okay, dobrá, sebereme tady lékárničku a vidím, že tady ještě něco, jo, konzervy. Potřebujeme nějaký jídlo, já vůbec nemám žádný jídlo a možná bychom mohli i zachránit Dolores, že když o tom uvažu. Jo, Dolores taky zachráníme, nebojte lidi, já se o ní starám, OK. Jsem staravý člověk. Já jako matka domácnosti, jako žena domácnosti. Ne, hrozí, že bych tentokrát umřel. Já neumřu. Oh, díky bohu. Máme toho fakt hodně. Rádio jsem zapomněl. Ježiš, já jsem toho zapomněl tolik. Takže našli jsme ještě rádio, náboje a jednu polívku navíc. What? To je hodně v pohodě. To je hodně v pohodě. Ty podívejte, jaký máme zásoby. Mají Boy Scouta. Náš Boy Scout. Nemůžeme moc spát, protože se furt hádáme. To mě absolutně nezajímá. Mary Jane má celkem hlad. Ty mi by měla něco jíst. Zahráli si hide and seek. Vy jste si zahráli tady schovku. Nějaká banda lidí, co měli zelený pyžamo na sobě, nám klepali na poklop. Na jako bunkru poklop, ne ten druhej. Měli bychom je pustit dovnitř, že chcou nějaký nový kamarády. Já nevím, já tyhle ty zelený pyžama ještě neznám, tak schválně, já to zariskuju. Zjistíme, co od nich získáme, doufám, že neumřu. O ne, tak jo, co jsme získali, povídejte. Doufám, že nám něco zali. Ne! Oni nám ukratili lékárničku. Oni nám řekli, že jsme celkem bohatí a že jsme měli
Wow. Měli bychom se podělit o zásoby s ostatními, sebrali nám věci, nemohli jsme s tím vůbec nic dělat, jejich zelené pyžamo bylo tak hypnotizující. Kdo chce moc, nemá nic. Přesně takhle to funguje. O, jak tady pěkně nakreslili, že si představuju, že jsou někde u moře. No, no, možná časem na 10. den, takže je čas na papání. A za maminku a za tatínka. Ne, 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 dobře, já už přestanu. Dejte si radši všichni polívku, ať neumřete. A ještě asi nepůjdeme ven. Takže tenhle bunkr má prý ještě dveře, které vedou někam dál, ale nevíme, kam to přesně vede. Ale bohužel nemáme ani baterku, ani pušku, takže to nemůžeme zjistit. Někdo zvoní. Nepůjde nikdo ven, nebudeme nikoho posílat ven. To je sebevražda. Dobře, tak jo, zkusíme teďka použít rádio, zjistíme se ještě venku radiace, protože by nám to celkem dost pomohlo. Nebych už rád jako je poslal. What? Jak? Ne. Tede, můžeš mi vysvětlit, jak se ti to povedlo? O, ne, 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 ne. Mary Jane chce, abychom jí vzali její trumpetu, kterou jsme jí nezapomněli nahoře. Tak to nehrozí, já bych se zabil. Já bych se pod... Dělám si srandu, Mary Jane, hraješ krásně. Jsi budoucí Bach. Mozart, neboj se. Prosím tě, nehraj okolo nás. Ani o tom neuvažuj. Dobra, použijeme zase rádio, uvidíme, co z toho vypadne. Já se trošku bojím, abychom nepoužívali to rádio až moc, snad ho nezničíme. Dobrá, rádio stále funguje, to jsem rád. Takže venku už není žádná radiace, takže se můžeme připravit a jít ven na expedici. Dneska nás navštívili ty nejdivnější lidi. Jeden z nich dělal zvuk nějakého koně. Jeho kámoš předstíral, že toho koně na tom koni jezdí. Říkali, že jsou hodně důležití. Jde se nám rychle podívat na mapu. Ohoho, tak to ne, tak to nehrozí. To je naše mapa. Ježíš tede. Kamo, buď se uzdrav, anebo umři, jo, nemůžeš tady být nakažený, nechci, abys nakazil ten zbytek, ještě jsem hrozný. Ale fakt, sakra, nesmí nás tady nakazit, dobrá, co si vezmeme sebou, já nechci, aby něco zničila, takže se nebude brát nic. My teoreticky můžeme udělat lékárničku z toho Boy Scoutu, ale nevím, jestli mě to ještě teda nabídne. Ok, dáme gamble teďka, dáme mu jednu polívku a snad nám něco za to dá. Wow, ježíš, to je zase ta kočka, o můj bože, to jsem teda tady fakt potřeboval teďka. Ale, jsou tady nějací pavoučci. Já tady ty pavouky nechám, protože já mám takový pocit, že když to teoreticky uzobne... Co to bylo za zvuk? Když to teoreticky uzobne Mary Jane, tak by mohla být mutant. O ne, Šarikov zabil ty pavoučky. Wow, chcete koláč. Mary Jane, podívej se. Podívej se na svůj objem, jo. Ty nepotřebuješ koláč. Dolores. Vítaj zpátky. Co jsi našla? Vůbec nic, už to vidím. Takže Dolores se vrátila, navštívila nějaký místo s kultem. Navštívila klášter. Dobře, a našla tam teda jenom baterku. No tak to není úplně moc dobrý. Dobrá, já si myslím, že Dolores si zaslouží teďka jednu konzervičku, že? Ne, nikdo nám zase telefonoval, ale my to nebudeme riskovat. Co to znamená? Co to je? Okej, a typuji, že Ted by měl teďka dostat toho jídla trošku víc, protože jak je nemocný, tak je dost možný, že... My máme strašně moc těch polívek, já jim to prostě dám. Ted vypadá, že je hodně dobrý kondenci na nějaký trip. Jo, je v dobrý kondenci, dobrá, připravím to, dáme ho ven, myslím si, že potřeba by se provětral. Takže nám teďka zavolali z armády, že prej si máme připravit flashlight a že bychom měli jim dát vědět, jakmile budou prolítat, aby věděli, kde jsme, aby nás mohli zachránit, to je geniální. Tak jo, dáme jim tam nějaký značení. Všechno šlo podle plánu, ale potom nakonec přestala fungovat baterka. Ale naštěstí jsme to zachránili, ale včas. Slyšeli jsme v dálce zvuky letadel. Jsme si hodně jistí, že ten pilot nás viděl. Asi ne. Dobrá, a Dolores má hlad. Jste unavení, no. Hele, asi nic moc vám teďka nedáme. Kdo by měl jít ven? Jo, pošleme tam našeho kamaráda teda. Teda kam ho pošleme? To je dobrá otázka. Hele, sem pojď. Nevím, co tam je. Typu, že tam bude něco dobrýho. Ale hlavně bude pryč. Ok, já to nechci říkat, ale když bude pryč, tak nebude nakazovat tady nikoho. Ne. Šarikov, teďka jsme zjistili, že Šarikov bydlí kousíček od nás, ale ne, to je naše kočka. Nikomu ji nedáme. Okej, je naše. Dolores, vypadá, že jsi celkem hladná. Ne, že bych to na tobě poznal. Dolores, já vím, že chceš už. Ne, prostě zapomeň, jo. Já reálně jsem rád, že se zajistal ta apokalypsa. Jo, jako tvoje matka. Je tady nějaký muž před naším bunkrem. A chce být náš kamarád. Ukradl jediný co, tak má 4 a má další pár ruk. Dvoje nějaký vzácný mutaci. Takže by nám pomohli při další raiding party. To teďka se ještě nebude dít, ale později tady budou banditi a budou tady, já nevím, nějací takový tlupy, gengy, který nás budou chtít zabít a vykrást. A samozřejmě on nám teďka řekl, když mu pomůžeme, tak by nám mohl pomoct. Později, v budoucnu. Ne, nebudeme otevírat žádný suitcase. Teďka jsme našli nějaký kufřík před našima dveřma, ale to nechceme otevírat. Mimochodem, teď se dlouho nevrátil. Já se trošku bojím, že už asi se nevrátí. Ok, zkontrolujeme nějakou díru, která tady je v tomhle baráku a vydala brutální pach. Tefe, co to bylo? Ne, proboha, Tede, ty vypadáš fakt hrozně. Ne, naše rádio. Jaký hladavec tady začal všude pobíhat. Ok, takže všechno, co Ted našel, je jedna konzerva.
No tak to je skvělý. Tady se jsme dalšího člověka, který má třikrát víc ruk, než by je potřeba. Dobrá, tak jo, pomůžeme mu. Jo, dáme mu jednu polívku. Polívek máme fakt hodně a myslím si, že za kuku se nějak dobudeme potřebovat. Nebudeme dneska nic připravovat. A v noci jsme slyšeli nějaký divný škrábance od kočky. Mysleli jsme si, že je to vítr, ale byla to kočka. Vypadá to, že našla nějaký malý děry v tomhle bunkru. A aha, tak nic. Měli bychom ji pronásledovat příště, jak ona dává furt nějaký trip ven, furt chodí ven a něco se děje venku, tak se jednokrát ji budeme pronásledovat, abychom zjistili, co s ní je. O můj bože, všichni vypadají strašně zničeně. Dobrá, pojďte, dejte si, napapkejte se, nabumbejte se. Já se připravíme na nějakou expedici, pošleme tam Timmyho. Prej Dolores je nejhorší, Timmy ještě v pohodě na expedice, je vždycky lepší pustílat dospělýho na expedice. O, tede, to ne. Dobrá, tak to bude za chvilku dámská jízda, že jo, ty mi dneska půjdeš ven. Já si srandu. Ten už byl moc nemocný, že bohužel umřel ve svým spánku. O ne. To je hodně blbý. Ne, já jsem chtěl poslat na tu expedici, sakra. No dobrý, od nějakého dne není dobrý je posílat na tu expedici. A Šarikov je zpátky. Takže jsme Šarikov zase se vrátila zpátky, ale nejsme si moc jistí přesně, co se tady dneska, co se tam děje. Okej, takže zase někdo volal venku, ale my nechceme jít teďka moc ven, jo, chceme zůstat tady. Překvapivě doma je to fajn. No a dneska nikdo nic nedostane, já akorát připravím na další expedici. Bacha, je tady ozbrojená ženská venku, bohužel je ale došla munice, počkej, a ty ještě je dobrý. Aha, ona řekla, že loví nějaký divočiny a teďka hledá nějakýho mutantního pavouka. Jsem se hodně jistý, že asi ztratila svoji psychiku. No dobrá, to je jedno, nebudeme ji řešit, jdeme dál. Tak nemám ty náboje, takže nemusíme vůbec to řešit, že? Šarikov! Ty furt tady seš, měl být je někdo ven. Dobrá, nakrmíme, Mary Jane dostane svoji dávku dřív, protože teďka ji pošlu ven. Tak jo, ahola! Ahola, aloha. Tak jo, Dolores jsme poslali ven, tak už jsme to jenom já, ty Timmy. My jsme vlastně chtěli poslat Timmyho ven. Ach jo. No nic, tak jsme zase dva tady. Šarikov utrhl kus lustru a zjistil, že tam je nějaká nová hračka. Je to nějaký drát. Měli bychom ho nejspíš dostat pryč od Šarikova. Jo, určitě. To je dost rozumný. O, někdo nás klobe. Chytli jsme ten kabel a šel to od nějakého. Jasný, to je ta situace jak minule. Dobrá, teďka nás nejspíš budou klepat. Jsou tady, jo. Že tady byli dva agenti, státní agenti, co na nás celou dobu špehovali, protože Šarikov je prostě nějaká speciální kočka. Teďka jim otevřeme a pokecáme s ním a snad dělá něco dobrýho, no. Nebo nás zachrání? To bylo taky pěkný. O nás celkem neměli zájem o kočku, jo. Jasný, no, takže ta kočka je prej nějaká hodně special kočka. Ale proboha, nemůžeme spát, měli jsme problémy se spánkem, od té doby jsme tady dole. Měli bychom se, nebudete se svatovávat lékárničkou. Jo, to je jedno, co si myslíte. Ne. O můj bože. O ne! Dolores! Timmy! Prostě úplný makoři, oba dva. Jo, já už vím, no, protože oni potřebovali tu lékárničku. Chcete se třeba zahrát nějakou hru nebo něco? Wow, co se teďka sakra stalo? Dolores, teda Mary Jane, už jsi zpátky, již dobrý plásnec tady. Dobře no, našel jsi nějaký věci, karty jsi našla, to je dobrý náhodou, to je super, karty teďka potřebujeme. Tak jo, Dolores, teďka dáme jídlo, ok, na expedici asi nepůjdeme. Jo, pustíme ho ven, aby se trochu hrál, třeba aby ty mi se trochu proběhl, protože jinak já předpokládám, že všichni tady zmagoří. No super, podívej, ty mi už je v klidu. Ok, ještě ten zbytek, kdybychom spravili. A našli dokonce, počkej, what? Mary Jane potom zhodila Timmyho dolů, spadnul na konzervu plné polívky, která byla někde schovaná v tímhle bunkru, to je super. Tolik věcí v tomhle bunkru, že? Ty Dolores může jít? Ne, nemůže, dobrá, tak jo. Asi bychom měli ale poslat někoho ven, možná pošlu ještě Timmyho ven, ale to už je poslední. Což je 40. den, už to nechceme moc riskovat, trochu se bojím teďka, co se s náma vůbec stane. Je Dolores, takže Mary Jane taky není zmagořená, takže už jenom Dolores je v tom trochu zle. Dobra, pošleme Timmyho ven, uvidíme, snad uloví něco dobrého. 42. den. Šišmarj. Dolores, já mám pocit, že ona trochu zmagořila z toho, že tady ten tet. Já to chápu, no, to je takový, nechci třeba tu mrtvolu odklidit, já nechápu, pořadit ten tet tam furt je, uvědomujete si to, jo, celou dobu tady je. Mohli by ho odklidit, nebo třeba dát do rohu, nebo zakopat, udělat mu hrob. Jako nemusí tam být s náma celý den. O ne, Dolores není na tom až tak dobře, dobrá. Přečte si Boy Scouta, Dolores. Teďka se mi nabídlo, aby si přečetla Boy Scouta, tak snad jí se zlepší nálada. Zlepšila se jí nálada? Nevypadá na to moc. O ne, je tady nějaká hnusná zelená tekutina, která teče ze stropu. Ale víte co, vydrhnete stránku z Boy Scouta a zaspěte díru. Easy. O, what the fuck? Co to je? Tede? Tady můžeš říct, proč jsi robot? Cože? Celou tuhle dobu? What? Co? Cože? A nikdo to nebude řešit, že je robot? Ha, vyřešili jsme, už tady konečně nic není. Či vy to nebudete vůbec řešit? Vy nebudete vůbec řešit, že Ted je robot? Já nevím, jestli jsem si to nepřečetl. The end? Počkej, jak to? Já jsem jen nakrmil. Ne. Ne, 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 tohle nemůžete dělat. Že to už se pět dní se vrátit, přežili. Každopádně, můj manžel je robot, teďka jsem to zjistil, to je co zajímavé. Okej, no, to je...
To je super. Každopádně lidi, a jestli byste chtěli vidět víc budoucnu, tak už můžete zanechat like. Já si myslím, že bychom určitě ještě víc toho zahrát mohli, protože tady ještě spoustu konců, který jsem nedohrál, a obzvlášť, že přidali ještě další updaty, tak bych se mohl do toho pustit. Dejte mi vědět, jestli by vás to bavilo. Ale jo, každopádně tohle do mě ještě jednou oficiálně šel, takže díky moc, že jste se dívali a budu se vědět, že všeho videa. Tady zatím čau.